Sonet o ztraceném jaru se sbírky Retroperspektiva. Ochotné řádky a péro, večery stále delší. Tesámky do čtyř verší, říkám si, dům spil z péro. Zelená ovládla módu, blíží se puberta třešní. Tajemství ženského rodu roznesou poslové spěší. Ohňavé přísliby září, ovadly na oltáři, vzpomínky vymřou po přeslici. Z jihu se vracejí ptáci v rytmu tvých.